kapitán Dukly Hlava Tomáš Čachocký bude hodnotit 7. utkání baráže na ledě Karlových Varů. Tomáši, prohra 0-3, kde se stala chyba? Ta chyba byla jednoznačně v tom, že jsme neměli absolutně fyzickou formu. Dneska prostě nešly nám nohy a od toho se to všechno odráželo. Že? Byli jsme všude pozdě, dělali jsme fauly, dělali jsme chyby, z toho prostě soupeř byl vlastně lepší, dneska zaslouženě zvítězil a doufám, že to, co se stalo dneska tady, tak tady prostě necháme v těch Varech a v pátek už začneme úplně jinak a začneme od nuly a bez nějakého strachu nebo z něčeho takového, prostě musíme makat jako tým, srážet se, padat do střel, bruslit a hrát to, co nás celou sezonu zdobilo, prostě týmová hra prostě. No. Karlovy Vary před tímto zápasem hodně byly trestány za to, že byly vylučovány jejich hráči. Dneska tomu tak nebylo, takže bylo to třeba i tím, že nebylo těch přesilovek tolik? Já si myslím, že to bylo jednoznačně tím, co jsem říkal, prostě my jsme neměli pohyb a oni neměli důvod žádnej faulovat, protože nás všude dojeli, všude nás předjeli, byli všude o krok, ale o dva dřív a oni ty fauly dělat nemuseli, že jo? My jsme je k tomu moc nepřinutili, ale, takže to, co bylo předtím, nás vůbec nezajímá, dneska to dopadlo takhle prostě. Podali jsme špatný výkon dneska. V první třetině jste přišli o Vlastimila Bylčíka, obránce, který s otřesem mozku byl odvezen do nemocnice. Jak moc velká ztráta to byla pro další průběh zápasu? Tak samozřejmě velká ztráta. My zas těch beků nemáme tolik, aby jsme to tady tahali jak z klobouku. A Vlasta hrál výborně celou sezónu a určitě nám bude chybět. A doufám, že se stihne třeba dát ještě během té baráže dokupy, že by ještě mohl naskočit. A je to pro nás ztráta určitě. No. Teď teda, jak říkáš, všechno hodit za hlavu a připravit se pořádně na Pardubice, čili v pátek domácí zápas s Diamant. Jasně, je to tak prostě, tady může být smutek akorát do půlnoci a pak to musíme pustit, hodit to za hlavu, ten zápas. To, že se něco takového stane, to už se i během té sezóny párkrát stalo, prostě, že jsme měli takovýhle výpadek, kdy to prostě nejde, jako těžko to nějak zlomit bez toho pohybu, to se prostě nedá. My to tady necháme a v pátek začneme prostě znova jako jeden tým a jeden mančaft, jedna parta a půjdeme do toho znova. Tak budu držet palce, ať se daří. Díky.